Zrovna hoši se mi to nehodí, víte to? Kriste. No tak, holky, tartly. Takhle mi udělat pěkný okno, to jsem nečekal. Ono se to bude hodit. Něco mi ruplo! To byl creeper. Tak, minus 59, jo. Tak se minus 6, 2 a jedem do minusu. 29, 39, já už jsem skoro na úrovni. A 40. Do prčic! Ještě 10 dolů, ale ne tímhle směrem a rychlostí. Tak co? Už je láva. 52. No já to zkusím nejdřív tady. Pojď. Vypadá nadějně. Třeba jsem sem spadnul z toho důvodu, abych našel diamanty konečně. No, ještě abych se nestratil, to jo. Tam nejdu? Rozhodně ne. Ne, zrovna praskneš. Fakt jsou tady diamanty. Woo! A dva. No nice, moje první diamanty, který jsem nalezl. A je to po... No, kolik možná z toho bloku? Tak jedu dál. Asi bych měl jít o jedno veš, no ale nejsem si jistý. Je to pěkně bublá u mě. Padesát osm. Dobrá, já zkusím jinou chodbu. Co budou v 58? Prej by jich tady mělo být co nejvíc, no ale nevěřím tomu. Další dia. Kolik? Jeden, mohl jsem mít dva, kdybych měl nějaký jiný. Dobře. Ne, houby mám jich šest. Fortune. Like cool. Aha, jasně. Tak já myslel, že mám jiný krumpáč. Ne, počkat, to si musím šetřit. Šest diamantů jsem našel. No, já se vracím domů. Už to začíná vyzírat. Pojď. Rozhodně líp se to pokládá ze země. Jej, to by bylo. Koukám, tady to dotáhnu ze dřeva zase. No, není to hezký.
Paráda. Tady už mám taky podlahu. Tak ten je dole, tohle to v pohodě. Počkat. Tady. Super, ono mi to i dá, ne? Nice. jo, dobrý, už jsem se lek, že se nedostanu dolů. Dobrý for. Tak jo, když to vezmu, tak strop. Podlaha je hotová. Tady chodba je hotová. Akorát tady chybí strop a přemýšlím, co s ním dělám. Zatím ho řešit teda nebudu. Tak jo. Želva se mi vrátila z Osmidia. Ještě má zlato. Palivo jí došlo. Čeká na palivo, ok, tak to tam asi celý nevytěžila. Ale mám 8 dia. Což je pozitivní. Je.
Jela našla torčku, tak tam musí být někde mining. Já to nemám kam dát. No. Tak počkat. Ne, co dělám? Takhle. To je paráda. Šup. To jsem teďka uklízel dřevo, ne? Tady to všechno nasypu. A vás dám nahoru. Tak to se vyplatilo. Tam bych dal další. Sem. Je to taky tmavší, že jo? Jasný. Tak pojď. Hajde láku. Jo, tady je pěkná kejva. Hele, železo. Si beru. Je, tam je taky další. Čekat, abych se pak mohl vrátit zpátky. No, tohle tady nechám. Teď už snad projdu. Já pokládám sem, on mi to položí sem. To snad není pravda. Teď už to dej dobře. No, konečně. Fajn. Tak, pár schodů. Ale kde je mining turtle, to nevím zatím. No, tady by to možná mohlo jít. Další kostlivec. Mám dostatek torčí zatím, jo. Tamhle to vypadá na spawner, nebo jestli jsem tam stavěl já. Se uvidí. Ne, to je blbý. To je dobrý. Jo, je to celý tady zatopený. Počkat, to já se za ní nedostanu. Co si nevzal hlínu? No to je teda vynikající. Co tam jde mňuknout? No, že to jenom odněkaď teče, což by bylo super. Kurňa hluboký. Tady není kde se nadechnout. Uj, to není dobrý. Tak to je pěkná výzva. Leda, že skočím pro hlínu, jo. Mám doma dost. Jak ono to bylo hopr. Takhle. Šup. Tak. Si můžu dát to a to. Takhle. Super. Sice se tam vejde jeden item. Šup. A hodně lopatek. Dvě mě snad budou stačit.
Tak jdeme vysoušet, byl by lepší sponk, no, ale ten nemám. Odkaď zase chrčíš? Je, oni jsou tady chobotnice. Ale že bych to vypnul. Takovej troll. Je krupáč. A jdem. Jenom zajímá, kde pak je holka. Bych nevěřil, kolik už jsem seběh bloků. Ještě tam nejsem. Tamhle stojí. Já si došlo uhlí, holce. Tak co pak máš dobrýho? Našla diadama. Nenašla. Blok koulu, ale nevěde nahoru. Jo, ale to ještě hluboký. Mám na to místo, abych ji vykopal. Zkusím to. Doufám, že to půjde krumpáčem. Jo. Paráda. Super. Tak, můžu jít zpátky. Ježíš, to je štreka. Já si takhle skáču zpátky. Jsem. Už jsem. Chtěl říct, že jsem nahoře. V podstatě jo. A hlínu jsem si vzal zbytečně. Takže tím pádem, tohle si vezmu, toho taky. Tady radši zadělám, kdybych náhodou se rozeběh. Tak. No kam bychom ti dali, děvči? Kolik ti zbylo? 6 bloků. A já mám nápad. Jestli si to pamatuju správně, tak jí stačí tohle sem, tohle, tady, takhle, takhle. Buď ji dám nahoru a tam mi vymajnuje tunel, nebo ji nechám tady, ale to je moc vysoko. Z dolů se mi nechce chodit. Tak to uděláme trošku jinak. No. A je další ten mineshaft. Hele, hele, nebyl mě. Kolik? 28, ještě níž. 24. Ještě něco dole. Potřebuji ještě trošku dolů. 15, 16. Tyve. A teď vybloudit.
22. O, železo. A dokonce 2, 3, 4, 5, 6. Teď. Fuj, nelekej. Do prčic, pane creepere. Pane creepere, nazdár Kolbene, ahoj. Já tady mám veselo teďka. Tak tam jsem si to rozmyslel, tam nejdu. Nějaký uhlí jsem natěžil, nic to moc není. Vezmu spíš sem k těm spawnerům, to bude lepší. Ah, nechci do pavučiny. Tak, kolikátka? 27. Tady by mohla být, no, eventuálně. Tak, tu, já nevím, kam bych... Do prčic! OK. Chci torčku. Hledám vhodné místo. Abych nestratil tu želvu. Konečně už mám jednu. Tady jsem nebyl, koukám pořádně. Tak jsem minus 12, jo. Okay. No. Jo, to je ten dungeon. Tak, jo, už je zase hladovej. Taky jsem zkoušel ten výtah, takže brzo bude i výtah, nevím kdy přesně. Tak já ji dám třeba sem. Tak, posadím ji takhle hezky. Nevím, proč je černá teďka. Nejsi nějaká divná, děvče? Vypědí pozený stačí. Třetí zombík. Hoši, dost. Čtvrtý zombík. Co to bude? Ty vole, další zombík. Co je vám? Odkud se berete? Jste přišli z delegací? Ty vole, jedno srdíčko. Uj. Je to možný? Automaticky se mi najedlo. Těžíš, holka, těžíš. Ty kráso, ta jede. Zase tak velký enchant nepotřebuju. Kde jsi si sebrala sandstony? 11 koulů. Počkat. Tak. A to tam nedám, že jo? O, tak když už to vykopala, tak ti dáme další úkol. Ne. Tak 20. Ještě ti tam dám teda koule. Veď. Jo, on je tady fakt sandstone. Doufám, že pak dojedeš tam, kam máš, děvče.
Jo, ještě se tady zazdím. Jak to, že nemáš ještě batoh? Nevím, prostě jsem ho zkoušel, všechno na to mám, kůži na to mám, ty tanky na to mám. Něco nefunguje, jak by mělo, něco mi chybí. Já budu tak hrdý, že to zkusím bez zbraně, Coltmane. No. Tak to teda moc nezažiju. Tady je další spawner. Ne! Do prčic! Podělej. No. Uj. No, nějak mi to nevyšlo, že? Tak, jeden spawner zabezpečený. Já musím hold na začátek. Kde to bylo? Tamhle tudy. Jdeme na průzkum. Jako v mým houseu. Kde jste se tu vzali? Přijď mi podupat, tyhle. Ježišmarja, vás tu je. Onem dojíst. Teď vesnici mám daleko. A kolaudace už byla. Bože. Totem jsem nedostal. Pěkně popichané. I v Pindourově to mám.